Kapitola 0 až 20b, strana 9. První cvičení. Přečteme zadání. Spočítej a napiš. Máme tu malé pyramidy s nápovědou. Abych vyřešil první pyramidu, musím začít od zhora. Jak rozložím sedmnáctku? Sedmnáctku rozložím na 5 a 12. 5 a 12 rovná se 17, takže jsem použil toto číslo. No a ověřím, jestli zde patří desítka. 12 rozložím na 2 a 10. 10 a 2, 2 a 10 rovná se 12. Takže to je správně. Podívám se ještě dnes na jednu pyramidu. 16. Jak rozložím 16? 16 rozložím na 12 a 4. 12 a 4 rovná se 16. Takže 4 jsem použil a teďka jestli sem opravdu patří ta dvojka. 10 a 2 opravdu rovná se 12 a teďka druhý příklad. 2 a 2 opravdu rovná se 4. Tak, třetí uděláte sami. Podíváme se na další cvičení. Aha, už sami spočítej a napiš, takže žádná nápověda. Pěkně si to vypočítáte všechno sami. Takže první si uděláme společně. 18, rozložíme na 13. A kolik chybí do, do 18? A 5. 13 a 5 rovná se 18. 5 a 13 rovná se také 18. No a sem. Tak, tři, mám rozložit 13 nebo 5? No, 5 to je nižší číslo, to mě bude lépe. Takže 5, tu když rozložím, tak to je 2 a 3, 3 a 2 rovná se 5. Funguje to i tady. 13, 10 a 3 rovná se 13. Ano, i tady jsem si to ověřil, takže jsem vyřešil správně. Podívám se na třetí cvičení. Pokračuj v řadě a napiš. 0 a Matýsek říká a 5. No 0 a 5 je 5. A matýsek říká ještě jednou pět. Takže pět a pět rovná se 10. Tady matýsek má jenom slabě, takže já se z desítky musím dostat na patnáctku. Co musím udělat? Přičtu pět. Výborně. Z patnáctky jak pak se dostanu na dvacítku? Pomůžeme matýskovi. Ano, přece plus pět. Tato řada je pořád skákání po 5. 0, 5, 10, 15, 20. A dál? Nevím, možná někdy jindy. 20 bez 5 je 15. 15 bez 5 je 10. Jak pak se dostanu z 10 na 5? Když odečtu 5, 10 bez 5 je 5. Jak pak se dostanu z 5 na 0? Bez 5. Tak, teď se podíváme na čtvrté cvičení. Spočítej a napiš. 11 a kolik chybí do 18? A 7 chybí do 18. Ale já to mohu říct ještě jinak. Mám číslo 12. Které číslo mám při ke 12, abych dostal 19? 12 a 7 rovná se. 19. Podívám se do druhého sloupečku, tady je to trošku jinak. Koli, které, ke kterému číslu přičtu 3, abych dostal 19. K 16 přičtu 3 a dostanu 19. Ke kterému číslu přičtu 6, abych dostal 18. K 12 přičtu 6, 12 a 6 rovná se 18. Takže... To by bylo čtvrté cvičení a páté cvičení. Spočítej a napiš plus, minus a bez. Záleží, jak tomu budete říkat. 11, 5, 18. Co udělám s těmito dvěma čísly? Sečtu je 11 a 7 rovná se 18. 19, 6, abych dostal 13. Takže co? No, když bych přidal k 19.6, tak to bych by se asi dostal přes 20. Tak to by bylo moc a to není 13. Já to musím odečíst. 19 bez 6 rovná se 13. Tak a tím bychom prošli celou stranu 9.